máme tu hajdrenky i animály a zvrýs a kluby a kdy ty žil, ale je prostě který nás byli taky žádný pát, když už zapomínám. Vidíte, jak je dobře zpracování, možná by se to nezapnout ten materiál. Já tady to dobře doporučuju, protože je to až vlastně ten styl jako ten, myslím, že to starý je určitě, protože ten zpíváte taky starý, ale tohle je jiný, tohle je tak. A jak vidíte, tak tady mám to svoji, tak tady to dám. Co ještě pohodové, a je to nej, který se mi líbí, je tenhle. Ten nejadí fašaj do obyčeje. Batman, jednoduchý, ta se pojmu šupkama a ani si nechci chytit ty duchové, jak je jumpscare, že jo. Tak je tady tam, tak chodí do stejné ventilace a způsobuje pořád. Tady tam. A potom je Fisk, který vždycky na ten popis tady dole a tady máte co odráká, jo. Pořádní systém asi. Tu už jde, taky je ten Dagon, jo. Dizian, ty, já jsem si jako zkušel ty jamské a už mi, že ličanské jsou skvělí. Nebo je ti poslední FNAF Mayhem. Ano, neváš to mají už zpřeň. Dej ten. Axi. Tak ten leze z počítače, má nějaký ty kamery, je to má 7. Tam vyřízává. A vy musíte všechny spojit takový ty, jak má jako ty části, aby to se taky kříže a nějak z nich budou mít také 3 pomadě použít. U tedy těch vím, že je jumpská hned, takže jo, begin night. Mají to dobře udělaný, tady tu hru. A ok, jdeme na to. Já jsem tu už, že vím, co mám dělat a co nemám dělat. Vždycky ho vystačíte tím srpem. Je 12 hodin, zatím mi to jde. Konitrace, tak je to shift, nebo ctr. Tady je tohle. Je pěkná. Tak. Já si vždycky držím tuhletu kameru a tu šestku, protože mě sníčí na zase nejborér. Neboť. Super. Tak, Manger. Můžu se s tím pomoct. Tak, tak, a je to ne. Až pěkně. To je tady či ten olej. Tak slzy. Může být skoro. Já jsem viděl jen jumpscare. Co? Nyní se bojím. Už to peru. Už to peru.
kompiluju jenom ty kamery, které jsou důležitý. Semička, šestka a ventilace, to jsou tři ani kamery. Tady Bonnie vždycky koukne a zaleze. Je to jenom těch šest, jsem na pět minut a už není šest. Co ty kdy lidi třeba, když to zkusíš znova, už to zkoušíš znova, tak ale. Jo, víte, co jsem zastanil kvůli tomu, aby neudělali jamska a jiná ani ta druhá. Já se to neměl a já se to vůbec nežím, aby udělali jamska. Můžu zničit. Co, uděláš o jamska mě? Uděláš. Může být ten králík i ty papety osnovy. Já to už řekl. Bum. Co to bude zničený? Nevím. Já získu se to vykontuje, jo? Přijde se, jo, ty. Ne. Bum. Já to budu dělat, to je nejlepší. Děti drží nic, nepřijete, jasný, co uděláno. Zvuku bylo 4. Ten boje, už vidím, už boje, ten on dělá tady to. Pokud jde jinak, tak je to jasný. Ale. Jo, když se máš rád, to je jasný. To už 4, 5. Ty jo, tak. Jde a už mi kresá ta. Teplota dolů na 60. Co já slušíš? Foxy. Já Minger. Už se je pesit. Neříkám si bejme já těch animátorů, ale je to schráha. Můžu to jako vážně dobočit a už bude zase pět. Když se už druhý ráno a už mám už 3% to. Já se říkám zubit. Nebo jsem to hlupu. Jo a to je paní sluníčku, že jo? Myslím, že Eva se jmenuje. Jo, to ona. Kažení. To ono, to ono. Ta je zabije. Tak ujebej čomské, jo. A to je v noci, to si až sendu. Ok, ale jsem stěhl. Bez tří, no tak. Já to já zjistě. No teď. Živa. Between life and death, Evok. You're stuck between a valley of rage. Kričky. Evok, Jezabel. Evok, ty. Kdo je to prostě animátor? Protože to jsou ty... To jsou chlapy i ženský. Jo, to je ta. Tu bude to určitě znát. A... Ne. Ale mi bavu, že ne tady. No. Ed. Night. Melina. To je i ta. Night Melina. Ta dělá na Five Nights at Freddy's. Nějaký ty hudby. Že jo. Jo, já spavím ten kanál. Teď Melina. A Evo, tak to vůbec neznam. A víte, ne, ach ty ono, tady sítí. Tak těch dvou by to bylo jasný, protože já to je... Tady já to... Ne, tady počkej, tak tady to... Tady tu musíte vidět, jasně. I tady toho. Pokud je kanceláři osvítit, on zaleze. A bude to dát, nevím, kdo. Cortez. A tady ta se jmenuje Sunny. Sunny.
Sunny. Sunny Blue Oasis and Sun Sunny. Sunny, did that gas a fish ditchka? It's a baking day, they come more daily, she come. And so, yeah, go down for you. So, yeah, they die, they get us, but not you, yeah, go down. It doesn't still go down. Yes, we are there, they just get up. Don't say we eat, but we can't use the same. Sachty nejsou, to je legický. Čím vždycky otevřeno pusy. Ej, to je měl tým. To louk, to je tam. Juká, je, je, ok, ok. Takže flashbang. Kde je to? Mizík. To máš 4, než to říct. Jsi 4, tak když je dodělaný. Tady ten, taky to bude. Jo, tady jde pointy, tady jde. Takže hezky se jen z jmenu a do credits. Vlastně jde credits. Jo, co je credity? Co teď? Jo. No, this is the hell out of it, it's the cars. Still. With that, this is the cars, but I got with the installation that you just have a brain power. See, the whole animal goes hell. The boy just like, damn, what are we? It's the chicken out there. Pokud dáte všechny detaily, tak musíte si dveře ventilace pojištění na obou stranách ventilace. A je to strašně těžké. To